Tak konečně, konečně jsme se dočkali. My tady mezi tím, jestli ten telefonát vyřídí, přivítáme milého hosta. A já jsem si uvědomil, že tohleto hosta jsem ještě nikdy v životě neuváděl. Už jsem uváděl skupinu Lucie, uváděl jsem Lucii Bílou, ale ještě jsem nikdy neuváděl Lucii Vondráčkovou. Nebude 2,60 a nadal vítáme Magor.